Hajary odešel nahoru s brněním. Je to vaše? No, co teď? Jít se podívat? Celkem by mě zajímalo, co tam bouchlo. Myslíš venku? Přišlo mi, jak kdyby nás někdo pronásledoval. Víš, jak nám ten pán říkal, že s tím brněním, jako, to bude těžké se dostat přes to město, tak mi přišlo, jak kdyby nás někdo pronásledoval a pak to bouchlo. Bouchlo. Chtěl bych se tam podívat. Co to jako bouchlo? To brnění už nemáme, takže nikdo nemá důvod po nás jít dál. No právě. Tak jestli třeba se někomu něco nestalo, nebo tak. To už tam podle mě řeší. Tak můžeme se tam jít aspoň podívat, tak tam bude určitě hodně přihlížejících. No, furt lepší než tady čekat. Já se skočím a už vyrazím. Pidně. Dobrá. Vyrážíte teda zpátky do města? Mohli jsme si dát short rest? Jako... Teoreticky. Neodpočívali jste technicky za to? Dobře. Jako seděli jsme a čekali jsme, takže odpočívali. Myslíš, že jako zhruba 10 minutek, co jste tam jako byli? Jako můžete si klidně ještě jako na chvilku klidně sednout a short rest vám dám. Nebudem se zdržovat. Spát budeme večer. Nebo až bude mrtvý, to je v pohodě. To je ten správný přístup, vačice. Takže tak teda... asi teda vyrážíme. Jestli vyrážíte teda do města, tak za doprovodu vlčího vítí procházíte ulicama, kde z kraje zatím je všechno v pohodě, ale čím blíž se blížíte k tomu incidentu místu, tak už místama slyšíte takovou jako šuškandu, že já slyšel jsi, jak to tam bouchlo. No to bylo. A prostě všichni se tak nějak šuškají, ne úplně nahlas, kde o tom nechtějí mluvit, ale šuškají se mezi sebou ohledně toho, co se tam stalo. Tak já zkusím poslouchat, jestli někdo něco neví, zatímco procházíme. Jestli třeba někdo nemá nějaké teorie, co se mohlo stát. Hoď si na perception? Deset. Hele, dá se říct, že slyšíš dokola furt to samý. Jakože tyjo, ono to tam jako někdo zapálil, někdo to tam vyhodil do vzduchu, něco tam bouchlo, nic konkrétního, jenom tyhle ty základní teorie. Co asi? Okay, tak asi se blížíme dál. Blížíme se davem. Blížíte se teda ven a... teď jste venku. Blížíte se... ticho. Blížíte se už k tomu baráku, kde se dostalo, ale stojí tam spousta strážných okolo a drží lidi dál. Čeho si všimnete, takže jsou vysklený většina oken. Jsou tam ohořelý trámy. Místama tam je ještě nějaký malý plamínek. Lehce žavýho místa. A stráže držej všechny dál od toho místa. A vidíme, co to je za budovu teda? Co to je za budovu, zatím nevíte. Velká. Ani nikdo jako kolem nás nemluví velká, o tom, co to je za budova. Technicky za to, tam uslyšíte po chvilce, co tam jste, že jak to někdo mohl udělat ve škole. Ty vole, škola to byla.
Otočím se na ostatní. Já cítím z toho ohýnku tam a z toho všeho nějakou magii. Jak, jako jestli cítíš magii? No, jestli jako nějak odhadnu, jestli to je magický oheň, nebo jestli to bylo fakt něco, že tam někdo hodil. A teď už tam v podstatě jenom jako občas, jestli někde zahlídneš jako plamínek, tak jako jo, ale z toho už není poznat, jestli to je nějaký magický, nebo na pohled to nepoznáš. Tak já zkusím přijít k těm strážným, co tam drží ty lidi bokem. A tyjo, chlapi, nazdar, co se to tu stalo? To je tajný, to nesmíme říct. Jo, to je tajný, to nesmíme. Ustupte, běžte dál. Nějaký teroristický útok? A řeknu to tak trochu hlasitěji, aby to slyšeli i lidi, co stojí kolem. Cože to nes? Tady? A veš, no je to snad. Ustupte a neplete se do toho. Běžte dál. Ale, a teď to už jako zakřičím, protože slyší všichni. My jako lidi snad máme právo vědět, co se tady děje, jestli jsme v ohrožení. Já jak to vidím, tak se přidám k Sebastianovi a začnu křičet. Jo, to je pravda! A já hledám nějakou myš, jestli tam nevyběhla z té budovy. Ok, ty si hoď na... Hele, žádná myš tam nevybíhá a buď to si obě dvě hoďte na performance nebo jedna s výhodou. Tak co? Jak chceš? Ty si hoď s výhodou. Ok, já si hodím s výhodou, dobře. Bart, musíš to být ty. Tak buď 19. Tak 19. 19. Mhm. Ostatní lidi se taky jako potom, co tam vy dva, takhle začnete skandovat. Jo, my to chceme vědět, my to taky chceme vědět. Bába bylo vedle, bába z okna, jo, já to chci taky vědět. A začnou tam takhle stráže, to samozřejmě začnou uklidňovat a vezmu ty halapartny a začnu vás tlačit dál vlastně od toho baráku a v klidu, uklidněte se, rozjeděte se. Není tady nic k vidění. Běžte si poslu. My chceme informace, a začnu prostě jako rozjíždět ten dav, jako ať jdou proti těm strážným, že oni nám něco tají. Kdo ví, jestli tam ještě nejsou přeživší? Dejte, puste nás dál. Trefí tě 17, Sebastiane. Ano, trefí mě 17. Máš to za dva bludgeoning damage. Bouchne tě strážnej násadou. Tak jako, dobře. Jak vás tlačí, tak je prostě takhle švihne do ramene. To je policejní brutalita! Uklidněte se a ustupte. Běžte. Já se snažím jakože rozbouřit ten dav. Co ten dav na to? Co tam je? Dav se začíná lehce uklidňovat. Ale jenom jako lehce, furt jako chce... ty informace, volaj tam s váma. A potom, co vás otlačí o kousek dál, tak z té budovy vyjde honosný Dragonborn, má na sobě krásný brnění, takový jak do zlata. To brnění už jste viděli, podobný. U pasu má velký meč, má krásnou červenou kápi, sametovou. A v tu chvíli, jak vyjde, tak se všichni ty lidi, co tam hučej s váma, utišej. A v tuhle chvíli tam hučíte jenom vy dva. Já už ne. No jakože, když se utiší i ti lidi, přestanou hučet, tak já přestanu taky a čekám, co se bude dít s tím Dragonbornem. Jak vyšel ven, nastalo ticho, do toho vy dva jste ještě naposledy zahulákali. Chceme informace! A pak se si všimli, že jsou to, tak se najednou zmlkli taky. Ten Dragonborn se tak porozhlídne po všech lidech okolo a... Přátelé!
Až budeme vědět víc, budete víc vědět i vy. A co zatím víte? Uklidněte se a rozejděte se v pokoji. Nechte nás dělat svou práci. Všichni jsou teď v bezpečí. Byli nějací přeživší. A dost. A ukáže na tebe.